Kapitola 6, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Já zde mám věty: Leo, láme, a nevím, kolik perníkových hvězdíček. No tak, abych to zjistil, tak si opravdu musím otevřít nebo podívat se do cvičení číslo jedna. Malinko si ho posunu a hledám Lea. Malá Ela, ne, malá Mia, malá Emma, malá Ola, Leo. Ten mě zajímá. Má šest perníkových jezdiček, Ale nezajímá, kolik má. Mě zajímá, kolik láme. A zde jsem se dozvěděl, že láme čtyři perníkové hvězdičky. Takže fajn. Leo láme čtyři perníkové hvězdičky. Aha, tak jedeme dál. Už vím, jak to mám dělat. Ola láme. Tak, Malá Ela, malá Mia, malá Emma, malá Ola. A zase nezajímá mě, kolik má, ale zajímá mě, kolik láme. A tady jsem se dozvěděl, že láme tři perníkové hvězdičky. Ola láme tři perníkové hvězdičky. Další řádek. Míla láme, duhledat hledat mílu, míla, malá Ela, malá Mia, malá Ema, malá Ola, Leo, malá Ála, míla až tady dole, až poslední. Má, to mě nezajímá, zajímá mě, kolik láme. A ta láme šest perníkových hvězdiček. Malá, malá míla láme, šest perníkových hvězdíček, už se přeříkávám. Tak, ještě poslední řádek. Ála. Ála, kde pak je ála? Už ji vidím, tady. Ála, ne, láme. Tady láme pět. Takže ála, láme pět perníkových hvězdíček. Tak, zvládli jsme to celé, vy to nyní zvládněte sami a také celé.